Všechno podle toho startováno, očekáváme tak po 14 sekund. To nikdo. Letošní meeting je 9. ročník závodu. Žádné zásadní a dramatické změny se neudály. Jediná jemná změna je ta, že vlastně termínově jsme pátek a sobota, což vlastně změna oproti loňsku, kdy to byl víkendový termín. My jsme za to malinko rádi, protože dneska budeme moct realizovat závody dětí, které vlastně sem budou zaslány ze škol a myslím, že to bude pro ně velký zážitek, že budou moci vidět ty velké hvězdy světové atletiky na vlastní oči. Dámy a pánové, bylo vystartováno a jeden borec z těchto závodníků má zaběhnutý čas 11 sekund. Třeba se to povede teď. A máme tady cíl. Eliško, dneska to bylo 182 cm, jak jste spokojená s výkonem? Moc ne, mohlo to být vejš. Ten poslední pokus byl pěkný, vysoký, akorát jsem tam nechala patičku, ale to se hodně kdy stane, no. Ale přece jenom vítězství teď tady v té disciplíně je dobrý. Je dobrý, ale po ztrátě na překážkách nevím, jestli to úplně stačí. Budem držet palce do zejčka, do další disciplín, díky moc. Děkuji. Tak jako vždy, po skřistovku velice dobře. Letošní meeting je u konce, celkově druhá. Co byste k tomu řekla? Spokojená? Díky bohu, že už je u konce. Spokojená nejsem, ale co člověk nadělá, no je to sport, někdy to vyjde, někdy to nevyjde. Já myslím, že i tak je to krásný umístění, gratuluju. Děkuji.